Nápad postavit cyklodům vznikl na Tajvanu, kde Rudolf Bernard viděl podobnou stavbu, ovšem obsluhovanou lidmi. Automatický systém, který vyvinul a nechal si patentovat, je jediný svého druhu na světě, stejně jako je zatím jediný tento cyklodům v Hradci Králové. Je to 10 metrů vysoký objekt, na půdorysu 8x8 metrů, to znamená na 64 metrech čtverečních my zaparkujeme 116 kol úhledně zaparkovaných, zabezpečených proti nepovětrnostním vlivům. Například tamhle naproti před nádražím běžných stojanech je 80 kol zaparkovaných na 320 metrech čtverečních. Takže pokud má veřejný prostranství nějakou cenu, tak tohle to je jednoznačně plus. Funguje to úplně jednoduše. Kolo vložíte do lyžiny, vyjedou kleště, které ho uchopí. Automatický systém pak bicykl umístí na volné parkovací místo. Cyklista dostává jen speciální plastový čip, nebo chcete-li žeton. Ten čip si nese číslo pozice, na kterou je zaparkováno, a čas. Protože potřebujete se dostat zpátky ke svému kolu, to je to pozice a čas, aby vám systém vyměřil dobu parkování a za to poplatek. Když si přijdete kolo vyzvednout, tak jen do automatu vhodíte svůj žeton. Automatika vám kolo vrátí. Cena za parkování je 5 českých korun za den. Uschovat si tady můžete všechny typy kol, nezáleží na váze, rozměrech ani příslušenství. Parkují tady obyčejná kola za pár stovek, stejně jako drahé duralové speciály. Hlavně si myslím, že výhoda toho systému je to, že když člověk přijede vybaven tak, jak cyklista dneska má být, to znamená, máte nějakou reflexní pláštěnku nebo přilbu, to všechno ze sebe můžete sundat a na tom kole nechat. Můžete na tom kole nechat veškeré příslušenství, jako jsou cyklokomputery, brašničky, lampičky, blikačky, a všechno takhle můžete uskladnit. Uskladnit s tím kolem. Parkovací věž v Hradci Králové funguje rok. Za tu dobu odbavila více než 20 000 bicyklů. V průběhu toho týdne a v průběhu pracovního týdne je tady zhruba 70 až 80 kol denně parkujících. To znamená 70 kol dovnitř a 70 kol ven. To znamená, ten stroj se rozjede 140 až 160 krát denně. Parkovací cyklověž není jen funkční a skvěle plní svůj účel, je to navíc i krásná moderní stavba. V noci svítí a už jen pohled na tuhle technickou parádu vás nutí si to alespoň vyzkoušet.